Jeleni pro Stormwind News, živě z Pandarie. Jsme v místní hospodě a uděláme rozhovor. Nejdřív ochutnejte. Děkuji. Uvidíme, jak jsi silný chlapíček, jestli to s tebou zalomcuje nebo ne. Co vydržíš, co? Je to hustý pití. No jo, no, my tady jako umíme kovařit. Dáš si tady, zajíš to nějakým dobrotou? Nějakou dobrotou nabídnem si, že ano. Co bychom neudělali pro diváky. To víš, že jo. A co bys chtěl slyšet, co? Co ti do toho mluvítka mám naprskat? No, tak nás by zajímalo, jak se stavíte vlastně. My se stavíme většinou rovně, se stavíme. Ne, k této okupaci, která probíhá ve vaší zemi. A víš co, tady seš v hospodě, ty vogo. Když platěj, tak je mi jedno, jakou barvu kůže nebo chlupu mají, ne? Hlavně, když mám prachy. Bacha, nevylej mě to, tyjo. To by bylo drahý. To by v skutku bylo. Myslím, že žena už příliš pila. No jo, no, tak víš co, musíš ochutnávat, ne, když vaříš pivo, prostě, jestli se ti to povedlo, nebo jestli je to na veliký, ne, tak si lízneš si jednou, lízneš si dvakrát a pak se ti třeba protočí očička, no. Tak už to bývá. Tak už to bylo. No, dále, naše diváky by zajímalo, jestli podporujete spíše místní a nebo jiné národy. No, jak nám podporují ty, co víc platí, samozřejmě. Takže jde především o peníze. Samozřejmě, v každém kšeftu jde vždycky na zisk. Takže vaše kultura je vám lhostejná, nebo? Vůbec ne, to jsou tady prastarý postupy, pradávné recepty, poděděný po mojich prapředcích, tentrons, to víš, že tady dodržujeme všechno striktně, tak jako rozhodopádně. Takže máte rádi místní, ale máte ve finále radši ty, co víc platí. Přece jenom jsme hospoda, jsme neutrální. Tak tady manžel to řek naplnou. Tak nám nezbývá, než naše diváky pozvat do vaší hospody, aby ochutnali tyto úžasné nápoje, pochutiny. Zelený, modrý, fialový. Až Ermulko Jeleni pro Stormwind News, živě z Pandarie. Nazdárek, párek.